pár dnů zpátky mi přišla nabídka, pozvánka, že bych mohl být součástí dnešního, řekněme, zápasu, mohl bych se na něj podívat a mohl bych z něj udělat nějaký výstup na sociální sítě. Tak jsem říkal, že jsem v Bratislavě, hraju Češi, budu je podpořit, tak jsem přišel. Sledoval jsi ten předchozí zápas třeba, který Češi sehráli se Španělskem a byl velmi atraktivní a Češi sahali vlastně po velké senzaci? Koukal jsem na několik sestřihů a musím říct, že to byla nádherná hra. Byla hodně, hodně akční, hodně agresivní, sportovně agresivní myšleno. Bylo to opravdu záživný a já jsem moc rád, že Češi házený právě takovýhle výkony. Dneska se hrálo vlastně zápas o vše, tak jak jsi ho užil? Já abych pravdu řekl, tak já jsem první čas nestihl, protože jsem šel trošičku pozdě a měl jsem nějaký problémy byrokratického charakteru, řekněme. Nicméně viděl jsem celou druhou polovinu a chviličku to vypadalo trošičku nebezpečně, protože tam myslím, že jsme snad vedli jenom o dva body v jednu chvíli. Nicméně pak Češi ukázali, že jsou opravdu jedničky, respektive, že jsou opravdu jedni z nejlepších a že skutečně dnešní výhra jim patří právem. Jak jsi užil tu atmosféru, protože vlastně čeští fanoušci vytvořili doslova domácí atmosféru? Přesně tak, na to, že jsme v Bratislavě, tak mě překvapilo, kolik tady je Čechů, respektive čekal jsem, že tady bude víc Čechů než obyvatel Bosny a Hercegoviny. Nicméně musím říct, sám jsem to komunikoval na svém Instagramu, že jsem tady připadal jako doma. Připadal jsem si, prostě, jako bychom byli někde prostě v Ostravě nebo v Praze prostě a hráli takovýhle domácí zápas. A velmi mě překvapilo, že byli, nebo mě překvapilo, jsem rád, že Češi mají opravdu skutečně akční fanoušky, který jsou opravdu, nebojí se vstát z té židle, nebojí se prostě zaskákat si na naši klasickou gruneská čenení Čech a nebojí se prostě projevit emoce. Bylo to moc, moc pěkný. Co tě zaujalo na samotném sportu, vyjma toho zápasu? Jak házený mám jen takový osobní vztah kvůli tomu, že můj kamarád z Vídně hraje házenou na takový jako lepší úrovni, ne na té národní, ale řekněme, že hrál za nějaký místní týmy. Je to můj dobrý kamarád, takže takhle jsem si ten vztah k tomu vybudoval. A dneska, když jsem měl možnost to vidět poprvé vlastně naživo na takhle vysoký úrovni, tak jsem si to velmi užil a bylo to fakt jako neskutečný. Osobní zkušenost je jaká? Zahrál jsi někdy házenou? Tak házenou jsem si zahrál, ale tak jako ve školním prostředí, když tenkrát pan učitel, pan tělocvikář nám vždycky jsme hlasovali, co budeme hrát, tak kluci vždycky byli pro florbal, já jsem chtěl zkoušet víc sportu, házenou jsem tam občas propašoval, takže takhle jsem si párkrát zahrál v životě a klidně bych někdy udělal třeba nějakou session, takhle třeba s kamarádama, mohli bychom se někdy takhle zahrát, proč ne, protože je to takový akční sport a je takovej, teďka se nechci nikoho dotknout, ale mně připadá mi lehčí na kondičku, než třeba fotbal nebo hokej. Ale to teďka nechci z mýho pohledu soudit, z mýho amatérského pohledu. Ve vztahu třeba k dětem nebo mladším, doporučil bys jim tento sport, protože vlastně řekl bych, že je hodně dostupný. Určitě, za mě jakýkoliv sport je dobrý, v podstatě neexistuje sport, který byl vyloženě špatný, nebo který bych třeba svým dětem chtěl zakázat do budoucna, nebo bych nedoporučil. Myslím, že každý sport má něco do sebe a házená je zrovna, i když to vezmu jako pragmaticky, tak je to jeden z těch bezpečnějších sportů, takže určitě bych doporučil i mladým, i starším lidem, než jsem já, ať si to zahrajou, ať to zkusejí, nebo klidně ať trénujou, ať dosáhnou třeba nějakých výsledků a třeba příště uvidíme v národním týmu. Tak jako by celkově, jaký je tvůj nejoblíbenější sport? Já jsem vždycky inklinoval k fotbalu, protože jsem ho sám hrál. Nicméně já jsem měl pak takové jedno zdravotní zranění, které mě uvázalo na vozík na nějakou dobu, tak to bylo docela nepříjemný. Od té doby jsem takový opatrnější a dělám sport už spíš rekreačně, takže za mě asi oblíbený sport je fotbal. Nicméně házená bude na těch prvních příčkách taky.